Podzimní krasavec, ježatec. Červená guma jezdí. Používejte červenou. Ahoj rybaři. Já vás vítám u nového videa pro kanál inrybars.cz a dneska konečně máme za sebou pořádně mrazivou noc, kdy teploty spadly už výrazně pod mod mrazu a tohle je jasný signál pro to jít na ryby. Konečně ty teploty klesají tak, jak jsem si přál, a tohle by konečně něco mohlo udělat s aktivitou dravců, kteří mi doteď úplně tak dobře nebrali, ale teď věřím, že ty podmínky jsou ideální. Pokud jste doteďka dravcům moc nedávali, tak teď poslední dva měsíce určitě jim věnujte nějakou pozornost, protože právě teď začíná to nejlepší období pro lov dravců a já se na to strašně těším. Všem bych se chtěl omluvit za můj chraplavý hlas, ale víte jak, Baníček včera vyhrál na Slavii 2-0, takže jsem vyřvan jako z rockového koncertu, proto se všem omlouvám, ale přesto tohle video jsem fakt chtěl natočit. V dnešním videu si ukážeme úplné základy lovu dravců na přívlaž na podzim a doufám, že tohle video začínajícím rybářům pomůže. Tak jako obvykle říkám, tohle video je určené především pro začátečníky. Zkušení rybáři se tady toho moc nerozví. Tak pojďme na to. Samozřejmě tou nejčastější otázkou je, na co dravce na podzim chytat. Z mého pohledu, je to můj subjektivní pohled na věc, jsou nejúspěšnější nástrahy na podzim gumové nástrahy. Ta guma je výborná v tom, že můžete chytat jak na dně, jak ve sloupci, tak na hladině, když prostě reagovat na to chování těch ryb. A jelikož na podzim velice často chytáme na místech, kde je opravdu hodně překážek, tak i když utrhnete, tak to tolik cenově nebolí. To je taky velký plus, který si musíme přiznat. Teďka tady vidíte čtyři barvy, které nejčastěji používám. Tady mám nějakého smáčka a ten je v bílém zbarvení. Bílou barvu velice rád používám právě teď v takovém jasném slunečném počasí. Opravdu, když je čistá voda, svítí sluníčko a já tam prdnu bílou nástrahu, tak mi to funguje úplně nejlíp. Pak tady mám takovou zelenou perleťovou barvu a tu velice rád používám, když je mlha anebo když se stmívá. Ta nástraha jde mnohem lépe vidět a dravci na ní mnohem lépe reagují. Říkám, je to můj subjektivní pocit, ale nějak tak mám v hlavě zakodované, že když je velmi špatná viditelnost, tak používám právě takovou výraznou barvu, která jde dobře vidět a na kterou třeba candáti nebo okouni velmi dobře reagují. Potom samozřejmě nemůže chybět žluté zbarvení. Žlutou barvu opět používám v špatných viditelnostních podmínkách, kdy prostě chci nějakou změnu, kdy tam nechci dávat tu zelenou, takže žlutá jde taky velmi dobře vidět a je výborná při prochytávání těch potopených úkrytů v té větší hloubce. Dravci prostě tu barvu velmi dobře vidí. No a pak tady mám můj tajný trumf, který mi nejlépe funguje na podzimní okouny, na velké podzimní okouny, a musím říct, že červená je naprosto topka z mého pohledu. Momentě, kdy je takhle slunečné počasí, nebo prostě přes den, kdy ta viditelnost ve vodě je lepší a vím, že těch překážek jsou okouni nebo candáti, okamžitě tam dávám takhle rudě červenou barvu. Já na to mám velmi, velmi dobré zkušenosti, ti okouni na to velmi dobře reagují a rozhodně to každému doporučuji. Nebojte se tu červenou tam dávat, z mého pohledu je to top zbarvení na podzim. Na podzim se mi hodně často stává, že při takhle krásném slunečním počasí se na mělčinách objeví okouní štiky. Častokrát si prostě u nějakého mola, které už pomalu začíná být na suchu, nebo právě na těch mělčinách, si prostě všimnu, že dravci loví. V tu ránu tam okamžitě dávám třpitku, protože ta je
úplně luxusní pro chytání na mělčinách anebo ve sloupci, takže vždycky mám u sebe alespoň dvě třpytky, díky kterým můžu okamžitě reagovat na to, že okolo mě někde ve vyšších partiích loví dravci. Na to myslete a ty třpytky mějte u sebe. Určitě na podzim vám to může přinést krásnou rybu. Já nejraději na podzim používám tu stříbrnou, která krásně imituje prostě ten odrostlejší plůdek, ty odrostlejší rybičky, které vlastně se na jaře vykulily, a proto ta stříbrná mi opravdu perfektně funguje. Používám velikost 3, ale to už jsem říkal v minulých videích. To je nejlepší otačka na rybářském trhu. Paráda. Další mou velmi oblíbenou nástrahou na podzim je tento hluboce potápivý wobbler, který má vlastnosti, když to přeženu, jako jigová hlavička. V momentě, kdy toho wobblera navážete a nahodíte do vody, tak on okamžitě propadá vodním sloupcem a padá ke dnu. Díky tomu s tímhle wobblerem můžete chytat i ve velkých hloubkách a mě funguje naprosto perfektně. Tohoto wobblera miluju v tomto zbarvení teplotičky, v tom stříbrném zbarvení, a třeba do teďka takového slunečného počasí je naprosto geniální, protože v té vodě dělá nádherné odlesky. Obrovskou výhodou tady toho wobblera je, že tím, že vlastně, když to přeženu, že se chová jako jigová hlavička, tak vy vlastně s ním můžete krásně hopskat po tom dně a vytvářet opravdu hodně zajímavé vibrace. Ten wobbler má totiž hodně dravý chod, když se prostě takhle krásně třepe, a opravdu na podzim mi velmi dobře funguje. Další hodně důležitou zbraní tohoto wobblera je, že je zvukový. Takže i když jsou špatné viditelnostní podmínky, tak ten dravec prostě tu nástrahu okamžitě detekuje. Já si teďka nespomenu na název toho wobblera, ale vím, že je od Rapalky, a odkaz vám dávám do popisku pod videem, abyste se na něj už tak mohli podívat. Já toho wobblera mám i rád, protože patří k nejlevnějším nabídce Rapaly, takže to u mě taky hraje velkou roli. Ale jeden opravdu z nejlepších wobblerů pro podzimní chytání na velkých hloubkách, na těch hranách, prostě superová nástraha. Jakým místům na podzim věnovat největší pozornost? Ti, co sledují moje videa o přivlači, tak jistě ví, že já velký důraz kladu na skladbu dna, na to, že když na dně je hodně kamenů, tak z mého pohledu to je jenom dobře. Tady jsem zrovna na úseku, kde na mojí vodě, v uvozovkách na mojí vodě, jsou takovéhle kamenité pásy, jsou to bývalé cesty, a právě na těchto kamenitých pásech já dravce strašně rád chytám. Osobně mám velkou zkušenost s tím, že právě takové dno mají velice rádi hlavně candáti a okouni. Pokud víte, že na vašem místě jsou nějaké takové kamenité prostě fleky, určitě tam vyzkoušejte chytat. Jo, teďka když půjdu tady dále, tak tady jsme na bývalých základech starého domu, kde kdysi žili lidé. Tady třeba můžete vidět i zbytky cihel, a právě i zde dravci velice rádi se zdržují. Na skladbu dna určitě hodně myslete. Pokud víte o nějakých třeba i betonových překážkách, jo, třeba na řekách se často setkáte prostě s, jak se to řekne, prostě s upraveným břehem, kde jsou obrovské balvany nebo betonové pilíře. U mostu, tam všude dravce hledejte. Samozřejmě při lovu na podzim častokrát hraje velkou roli hloubka. Je to tím, že rybičky se při klesajících teplotách stahují do větších hloubek a za nimi zákonitě míří dravci. Teďka nemyslím, že musíte chytat prostě na
nejhlubších místech na vašem revíru. To v žádném případě. To určitě ne, ale myslím to spíš tak, že je dobré chytat na místech, kde dochází vlastně k velkému rozdílu hloubky, kdy dno se prostě svažuje z nějaké mělčiny do prostě větší hloubky. Jen abych to vysvětlil nějak v praxi, tady máme prostě překážku, která už vůli toho, že klesá voda, tak je na suchu, ale když se podívám dopředu, tak vlastně tady je hloubka okolo metru, metru 20 a na nějakých 30-40 metrech je hrana, kde prostě hloubka padá na 3,5-4 metry a právě proto tady chytám, protože ta hrana je pro dravce strašně sexy a dravci se tady velice rádi zdržují. Pokud víte o takovém místě na vaší vodě, určitě tam vyzkoušejte chytat. Tady u toho pařezu dneska nic nechytnu, protože tady není voda, ale samozřejmě pokud víte o místech, kde jsou potopené pařezy, kde jsou padlé stromy, kde jsou prostě takové přírodní překážky, tak samozřejmě tam dravce taky hledáme, protože tohle prostě láká každého dravce od štíky po okouna, po candáta. Samozřejmě úplně logickou a legitimní otázkou je, jak sakra mám tady tyhle ty překážky najít, když jsou pod vodou. Mně se to moc dobře mluví, protože já na tady té vodě, na které jsem prostě vyrůstal, znám ji jako své boty, znám úplně každou překážku, ale ne každý prostě má takové štěstí, a nebo mně se to samozřejmě taky stává, jedu prostě na novou vodu a nemám na to měsíc, abych tu vodu nějak mapoval, abych ji nějak prostě mohl pořádně prozkoumat. No a co v takovou chvíli dělat? Nejjednodušší samozřejmě echolot, to je nejjednodušší a nejlepší pomůcka. Připouštím, echoloty nejsou úplně levnou záležitostí, ale já vám dám teďka tip na jeden velice levný nahazovací echolot, který vám řekne to nejzákladnější, co potřebujete vědět, a podle mě za ty peníze to bohatě stačí. Je to můj názor a vy si udělejte teďka obrázek sami. V rychlosti vám ukážu ten levný nahazovací echolot, který mám na mysli. Jedná se o nahazovací echolot od americké firmy Vexilar a tento nahazovací echolot na rybářském e-shopu Hiki.cz stojí 2039 korun. To je hodně, hodně, ale opravdu hodně zajímavá cena, protože podobné nahazovací echoloty od jiných firem stojí třeba i dvakrát tolik a přitom nenabízí takové vlastnosti jako tento echolot. Helejte, já neříkám, že tenhle echolot je prostě nějaká úplná špička, jo? Ale když se tady podíváte buď to na vlastně ilustrační obrázek, anebo si najdete hromadu videí na YouTube o tady tom echolotu, tak zjistíte, že tento nahazovací echolot vám řekne ty nejdůležitější faktory, ty nejdůležitější informace, které potřebujete o neznámé vodě vědět. Hloubku, teplotu vody a hlavně to, jak vypadá před váma dno. Mezi náma nic víc, člověk toho tolik nepotřebuje. A co je úplně jako hodně velkou výhodou z mého pohledu, tak za tu cenu tenhle echolot, jestli si dobře pamatuju, má dosah 90 metrů a ta baterie vydrží až 4 hodiny. Z mého pohledu je tohle jako fakt hodně, hodně zajímavé, hodně zajímavý produkt. Teď si nemůžu vzpomenout, ale někde jsem tenhle echolot viděl ještě levněji, ale na Hiki stojí, říkám, 2000 korun. Když se podíváte na jiné e-shopy, můžete ho vidět i za nějakých 5000. Tady je prostě rada, jak ušetřit tisíce korun a přitom získat zajímavý produkt na přívlač. Ještě bych strašně nerad zapomněl na jednu věc, a to na to, že tady vlastně přede mnou se rozprostírá obrovská mělčina a i když vlastně teploty budou teďka padat k nule a častokrát i pod ní, tak rozhodně mělčiny nevynechávám. A proč? Protože častokrát se mi stává, že
z nějakého důvodu rybičky při slunečném počasí prostě vyjedou na tu mělčinu a za nimi okamžitě míří vlastně okouni, štiky. Strašně často se mi stává, že stojím prostě v mrazivé vodě a najednou na mělčině začnou okouni lovit tak, jako kdyby bylo léto. Proto rozhodně nepodceňujte i mělčiny. Je prostě dobré chytat na takových místech, kde ta mělčina je po ruce a kde ti dravci při pěkném počasí můžou vyjet. Jo, rozhodně neznamená, jasně, jako já tím nechci říct, abyste na podzim chytali v metrové hloubce, to v žádném případě, ale může se stát, že ty ryby se tam objeví. Na to určitě taky myslete a buďte na to připraveni. Velmi častou otázkou je, jaké počasí je na podzim úplně to top, to nejlepší. Já se musím přiznat, že tohle nemám vysledované. Nebo takhle, já chodím na podzim prostě při každém počasí, ať prší, je mlha, nebo je takhle nádherně jasno. Ale při daných podmínkách na to počasí reaguju výběrem na strahy. Co tím myslím? Když je teďka takhle nádherně jasno, opravdu je krásný podzimní den, sluníčko svítí, voda je úplně nádherně čistunká, tak do tady té vody používám přírodní, nepříliš výrazné barvy. Nejlépe prostě bílou nebo stříbrnou a tohle mi opravdu v těchto podmínkách velice dobře funguje. V momentě, kdy je mlha nebo třeba prší a je takové to hnusné podzimní zakrboněné počasí, tak v tu ránu začnu používat výraznější barvy. Takže abychom si rozuměli, já prostě na podzim chytám za každého počasí a to proto, protože toho času prostě tolik není a chci si užít každou chvíli u vody, když je prostě třeba škaredé počasí, ale má to něco do sebe. Když prostě zauvažuju, když jsem měl fakt krásné ryby na prutě, tak ty podmínky prostě byly rozdílné. Akorát, že jsem reagoval na ty dané podmínky tak, jak jsem řekl, že jsem vybral prostě nástrahu tak, aby byla z mého pohledu ideální do těch daných podmínek. Ono se to nezdá, ale dole u vody teda pěkně fouká hodně studený vítr, takže teď se schovám na chvíli tady v lesíku a odpovíme si na další otázku. Hodně se mě ptáte taky na to, jestli na podzim můžete používat pletenou šňůru. Nevidím nejmenší důvod, proč byste nemohli. Z mého pohledu je šňůra prostě perfektní i pro chytání v čisté vodě. Nikdy jsem nevysledoval, že by mi vůli šňůry prostě ubylo záběru. Já vím, že někteří se mnou asi souhlasit nebudete, ale opravdu se mi nestalo, že když jsem chytal na šňůru v čisté vodě, že by mi prostě jako ubylo záběru, toho jsem si fakt nevšiml. Šňůra má jednu velkou nevýhodu a to v tu chvíli, kdy teploty začnou padat pod vod mrazu. Teďka uvažuju, že neznám pletenku, která by alespoň trošičku nesála vodu, což znamená, že vlastně na té šňůře se vytvoří slaboučká vrstva vody, která při mrazu logicky na té cívce začne zamrzat. A to je problém. Opravdu nevím, jestli se vám to někdy stalo, ale na té šňůře se prostě vytvoří prostě obrovská kopa ledu a nejde chytat. Prostě ta šňůra přimrzne a absolutně na ní nejde při mrazu rybařit. Co dělat? No, nechytat na tu šňůru. Já to řeším tak, že v takovém počasí, kdy je sluníčko a kdy ta teplota se drží třeba kolem 3-4 stupňů nad nulou, tak chytám na šňůru a v momentě, kdy začne přimrzat, tak sundám cívku a z batohu vytáhnu cívku se silonem a chytám na silon. Tohle je prostě jediné řešení, které vlastně v mrazu jde aplikovat. Ale pokud se mě ptáte na to, jestli chytat na šňůru v čisté vodě, já to dělám a opravdu jsem nerozpoznal, že by mi ubylo záběru, to v žádném případě. Další velmi častou otázkou, kterou jste na mě měli, je, jestli na podzim používám lanko. Já v každém videu o přívlači nebo o lovu na dravců říkám, používejte takové materiály, které štika nepřekousne, abyste jí zbytečně neusmrtili tím, že by prostě jim tím trojhákem sešili jícen. Z mého pohledu to je nezodpovědnost. Já
vlastně i v čisté vodě používám tato klasická ocelová lanka a v momentě, kdy voda už je opravdu křišťálově čistá, tak tam dávám taková ta klasická tenounka wolframová lanka, které seženete v každém rybářském obchodě za pár korun. Z mého pohledu ten wolfram je do velmi čisté vody výborný, akorát se prostě kroutí, takže pokud to jde, tak používám tato klasická ocelová lanka, z mého pohledu jsou prostě nejlepší. Samozřejmě mezi náma jsou rybáři, kteří prostě ocel odmítají a já to plně respektuji, ale prosím, abyste používali takové materiály, která štika, ne že nepřekousne, ale hodně jí to jako zkomplikuje to překousnutí. V momentě, kdy tam dáte samotně vlasec anebo šňuru, tak to štika prostě s velmi velkou pravděpodobností překousne. Tady teďka držím fluorokarbon, je to materiál, který v čisté vodě je hodně, hodně špatně rozpoznatelný. Je to dáno tím, jakou vlastně, jak je vlastně ten fluorokarbon vyroben. A při použití minimálně, ale opravdu minimálně 0,50 průměru docílíte toho, že ten fluorokarbon odrazí vlastně ten nápor těch štičích zubů, ale 0,50 je opravdu hraniční. Já osobně doporučuji minimálně 0,70, nejlépe 0,80 průměr. Takový fluorokarbon už dokáže dost dobře odolat štičím zubům, ale bacha, není to 100%, není to ocel. V momentě, kdy ta štika třepe hlavou a ten fluorokarbon jezdí po těch zubech té štiky, tak to riziko tam prostě je, ale to riziko je samozřejmě i u ocele, prostě stalo se mi už několikrát v životě, že ta ocel nevydržela velkou štiku, tak to prostě je, ale já jenom chci poprosit, abyste mysleli na to zdravý štik, abyste je zbytečně nemordovali, protože v momentě, kdy štika překousne nástrahu, kde jsou dva trojháky, tak ta pravděpodobnost, že jí to sešije, je prostě dost velká, takže na to prosím myslete a pokud nechcete používat ocel, tak si kupte fluorokarbon, který do té čisté vody je úplně ideální, uděláte si z toho klasický návazek, tak jak vypadá klasické ocelové lanko s obratlíkem a karabinou, do které připnete nástrahu a máte vystaráno, jo? Takže takhle. Já to říkal, červená guma prostě jezdí, podívejte se na toho krasavce. Podívejte se na toho krasavce, teď se mi bez tak vyklepne, ale to je prostě krasavec. Nádherný podzimní okoun, krásný okoun, podívejte se na něho, ten hraje barvama. Podzimní krasavec, ježatec, červená guma jezdí, používejte červenou. Opravdu z mého pohledu jedna z nejlepších nástrah. Ten je nádherně zdravý. Pláv krasavci. Tak jo, rybáři. Tohle je pro tohle video už opravdu úplně všechno. Já doufám, že jsem na ty nejčastější otázky, co se týče lovu na přívlaž na podzim, odpověděl. A pokud ne, tak se mě nebojte zeptat pod videem v komentářích. Strašně rád odpovím. Ještě při točení tohle videa jsem měl 30 minut čas na rybaření. Okounek se poved, sami jste ho teďka ve videu viděli. Dravci začínají žrát, ty podmínky teďka začínají být naprosto luxusní a čím více bude mrznout, tím líp. Tím chci říct, choďte na ryby, užijte si zbytek sezóny, protože teď nás čeká zlaté období. Já každému z vás přeju životní rybu, ať už štíku, okouna, sandáta, prostě cokoliv. A užívejte si zbytek rybářské sezony. Ať se vám úvody daří a já se těším u dalšího videa. Mějte se a díky za podporu. Ahoj.